Takže my bychom vás rádi pozvali na koncert pro DPSku 13.4. od 18 hodin. I vy můžete přispět, koupí virtuální vstupenky na stránkách města, odboru kultury, jako kupujete lístek do divadla nebo do kina, tak můžete přispět i takto. A my moc děkujeme za pozvání, jsme rádi, že jsme tady mohli zahrát a příjemný poslech. Vlasy až na paty, přebivý záplaty, má řeči nahatý, ta sumrkrálka plus. V kapse jako proprietu, jabko jedno...